Zdravím všechny nějaký děvačky, mé jméno Agenták a já vás dneska vítám u 16. dílu náš Let's Play se hry Soma. V minulém díle jsme skončili vlastně na dně pod Omikronem. Naš jediný úkol je se dostat dál po té cestě. Jo, a mezi tím nás tady budou pronásledovat vlastně zářící meduzy. Jo, my se musíme dostat do Tau a tam vedou modrý světla. Každopádně, dámy a pánové, v minulém díle jsem někdo ptal, co vlastně budu natáčet po tom, co hraju Somu. A já jsem říkal, že vlastně odpovím v tomhle videu. A to odpovím. A vlastně chtěl bych se vrátit k jak flash hororovkám. Co to do hajzlu je? What the fuck? What the fuck? OK, tak flash hororovky nebudou. Tady potom, když je vidět si nějaký tady kraken, který tady je pod vodou, tak... Jaká bouře, ne, tady. To byl kraken doháje, ne, co to, ne. Neblíží se to ke mně, žádný vlny tady nejsou, že ne. Takže se vlastně vrátím k hororovkám klasickým, kterým vlastně budu dělat vlastně na jeden až dva díly. Protože to se vám, když jsem to natáčel, dost líbilo. Což už je taky nějaký ten rok zpátky, minimálně rok až dva. Takže páni, tady mám nějaký informace, blablabla. WTF? To je asi ono, ne? To, co jsme venku viděli, to nebylo ani jedno z toho. A jako celkem se bojím, co jsme tam viděli. Takže páni, doufám, že jdeme správně. Jsou to nějaký světla? Myslíte, že to jsou světla, nebo to nejsou světla? Jsou to světla, jsou to. Tady totiž vede drát k tomu. Mělo by to být světla, tady už to ani nesvítí, radši v okolí. Co tam svítí to červený doháje? No tak to vůbec, dámy a pánové, já... sice jsem se teďka nahypovaný, že vlastně úplně se pustím prostě do Somy, úplně zase půjdu dál, úplně se dostanu do tý Tau. A úplně to tady nějak zvládneme společně, ale... Nečekal jsem, že potkám nějakého krakena. Co to je? To jsou ty zmutované ryby, jak jsme viděli vlastně v tom Omikronu. Ale není to už náhodou Tau, to červený? Mohlo by to být Tau. Co vy na to? Chcete mi udělat radost? Byl bych rád, kdybyste mi chtěli udělat radost. Ne. Proč mám takový pocit, že se za mnou něco hrne? Není to ta oheň? Není to ta oheň, že ne? No já doufám, že ne, protože jestli jo, tak jako... Mrtvo oheň, Bůh ví, co jí zabilo. Protože to, co jí zabilo, muselo být větší než ta oheň. A já nechci vědět, co jsme viděli. Dostatek proudu. Dohomí se správně, počkej, hele, můžeme nahodit proud, výborně. Udělal jsem správnou věc, úplně to tady nahodíme teďka celý zpátky tam, kam jsme měli do normálu, tady se ještě vlečíme. Bro, fist, výborně. Tak, zase ozáření úplně. Tak, a můžeme si vyslechnout tady vlastně záznam, co pak nám řeknou. Anyone there? This is Tau. Who is this? This is Ian Peterson of Theta calling. I got a team with me and we're about half a kilometer from Tau. What? How did... You came in the climber? Listen, we're having a really hard time with this sector. Heavy turbulence is making it difficult to move forward and the wildlife you got is absolutely rabid. The storm comes and goes. Instruments show the weather is relatively fair right now. You should move out as soon as possible. Stick to the lights. The critters should leave you alone. All right, you heard the man. We're moving out, people. Tau, keep the doors unlocked. We're coming in. Tak, a teďka otázka, jestli dorazili nakonec, nebo nedorazili. Protože jestli dorazili, tak automaticky vlastně... Už určitě zavřeli ty dveře. A my bychom šli vlastně úplně k ničemu na to místo. Už máme nějakou garáž? Počkej, tohle bychom mohli zvenku otevřít. A mohli jsme se dostat tím vozítkem, nebo co to je? Někam dál. Počkej, mám to rozsvícený, nebo to... Já mám to rozsvícený, dobrý. Ovládání. Vypnutej. Tau. Výborně, tam se potřebujeme dostat, to je jedině dobře. To blikání takové té blbý pro epileptiky. Jo, takže můžeme mít zatím, počkej, ale ještě rychle jenom, počkej, stav. Aha, nezlazí se. Počkej, že mám jít za tímhle vozítkem. A máme se držet u světel.
Jenomže tady to nefunguje. Takže musíme za tímhle vozítkem, jak jsem jednou říkal. Někdo nás sežere nějaká... Nějaký ty potvůrky, které tady jsou. A to opravdu nechceme. Teda alespoň já to nechci, vy to určitě chcete, protože... chcete, aby jsem se lekal. A to opravdu já nechci. Protože už jsem se lekl na začátku. Toho krakena. A... Tady mi bohatě stačí, dáme pánové, úplně bohatě. Já jenom čekám, jako jak dlouho tady půjdeme za tím vozítkem, jestli vůbec stačí, když dáme takhle. Oh, počkej, tak on nějak zrychlil. Co to je? Neviděl jsem to, co jsem viděl. Neviděl jsem nějakou sochu z Vau. Neviděl jsem to. To, co jsme právě viděli, právě zapomeňte. Vymažu vám teďka paměť. Tak zdrháme uši, tak tohle jsme neviděli taky. Ne, krakena jsme neviděli právě přede mnou, byl právě metr přede mnou, to jsme neviděli. A já jdu tím směrem, já jsem vůl, že jo, a mít ale po světlech. A nějaký světlo vede... Ne, do jeskyně, ne, jeskyně. Mi se to nezdá. Tady sice... Ne, pavouci. Já nesnáším pavouky. Ty vole. Hej. Tam je to neosvícený. A co se stane, když budu rebel a půjdu neosvícenou z částí? Vyskočí tady na mě kraken, nebo tady na mě vyskočí jeho brácha krakenoš? Hej, ale lidi, ty pavouci, ty vole, se mi nějaký vyskočí. Já dostanu infarkt. A to nechcete nikdo. Či další cesta, další rozmezí, jak jdeme tudy třeba. A další rozcestíš, tady mi, dobře, obě máme rozsvícený. Další pavoucí, ježiši. Ne, tě obejdu kam, nejde bych tě zašlápnu, aby se na tebe, teda na mě pak pustili tví kamarádi, to bych asi vážně nedal, když jsem robot. Ale to beru, jako kdybych nebyl robot. Ok, jsme asi venku. Nějaký světlo. Co to bylo? Já vím, co to bylo. Jen se ptám vás, co to bylo. A já to sám vím, co to bylo. Byla to taková ta potvora, na konci hlavy má takovou antenku, ze který vede světlo. A na to láká své kořisti. A potom mi sežere. Jako sežere teďka ale mě. Jenomže já jsem robot, tak mě vyfusla tady někde. Tam to vypadá jako vchod, ale. Mohlo by to být vchod. Co vy na to? Jo, hele, tohle vypadá... dost nadějně, ale ta hudba mi celkem někde dostala. A můžu se tady... Jo, tlačítko. Že by? Bum šakaleka bum bum bum, otevřel se to? Ejej, no tak už to nevíš, výborně, jsme vevnitř. Yes. Jo, už se otevřel. Tak tady to je docela jiná technologie už, tady to. Už je úplně vyspělejší. Vypadá to tady i docela jinak, než všechno ostatní stanice. A máme tady špenát, výborně. Stav obleku? Ne, tam, ztracen záznamy. Už tam je všichni lidi, sledování. My jsme teďka u Tau. Ne, my jsme s Omikronu, ne, my jsme šli s Omikronu. Aha. Tak, jak tak vidím, tak ta posádka asi nedošla, jak jsem předpovídal. Protože kdyby došla, tak vlastně tady nemáme otevřený ty dveře, nebo úsoka otevřený dveře. Ale bylo to tady, každopádně máme záznam, že se jdeme poslechnout. Welcome to Tau. What's left of it? You guys all right? What happened here? We ran out of real food long ago. People have been getting sick. Haven't heard from anyone in months. No shit, they all think you're dead down here. Some failed evac story circulating at Omicron. Oh, God. Listen, son. We're on an important mission, and we need your help to operate the Omega Space Gun. When it's done, we can all head back up the plateau. But now we need to get moving. Of course. Head on through to the habitat. We shut off the front section to preserve power. All right. See you soon. Co tam mluvil o ty nějaký zbraní? Jsem to teďka moc nevnímal, ale měl bych to vnímat, protože to je vlastně hlavní příběh.
Jak držte se dál? Jak držte se dál? Jak se tlakuje? Neříkej mi, že tam je nějaká přetlaková komora a někdo se dostává semka dovnitř. Neříkejte. Já chci být na jedný jediný stanici sám. Prosím. Prosím. Nechte mě žít. Obecné prostory, laboratoře. Jaká jsme tady? Potřebujeme se dostat kam? Kam se potřebujeme dostat? Družba. Tady jsme přišli, jaká jsme tady? Je to tady docela malý, že tak mám. Hele, omnitool. Ale musíme se dostat dál. Jenomže nevím, jestli potkáme ještě nějakýho živáčka nebo ne. Spíš asi ne, ale jako spíš nějakýho mrtváka. OK. Tak ať už tady bylo cokoliv, tak už to tady není. A je tady místo toho špenát. Ne, já chci rozsvítit, ať to tady rozsvícený. Krásně, pěkně. Takhle. Tak. Vážně si to bude dělat takhle po jednom. Uděláme Allahu Akbar, dáme panu. Až to otevře, my tam vyletíme úplně. A vůbec překvapíme toho, kdo tam je za těma dveřma. Určitě tam někdo bude stát. Ale já to jeho překvapím první. Pojď. Allahu Akbar. OK, beru zpět. Nevím, kde jsem. Jde to ke mně. Jo, je to tam. To byla nějaká nová verze Spidermana? Protože tak vypadal. Hele, já se obejdu, to nebude čekat. Běž ale, vole. Když jsi pomalej, jak nevím co, jak lenochod, sit. Já se ti říct, říkala zbesil, já jsem taky vůl. Jak jsi do ledový? On už je tady. Dělej. Oh, další bra... No tak to se zase bude o týra půl hodiny. No tak to jsem celý žávý z toho. To nás jsme s tím dožen. On už tam je. Zavři to. Já nevím, kam se mám schovat, já jdu třeba semka. Už je tady. On mě ale neví. Jako mě ví? Já nevím, jestli mě slyší, nebo mě vidí, nebo mě cejtí. Kdyby mě cejtí, tak mě ucejtí úplně všude, protože smrdím potem, když jsem robot. Ok, dostal jsem se někam, kam jsem se předtím nedostal. A on už je za mnou. On už jde rychle za mnou. Každopádně já mám hasičáka Grovyho. Zavři to. Jo, obešel jsem si ho. Rychle. Vy ani nevíte, jak mám teďka úplně bobky u zadku. Ani to nevíte, jak mám teďka chví bobky. Tady to. A počkám, musím teďka počkat. Pár vteřin. Než se to otevře, ta blbost. To hajzlo, už tam zase je. A co bych mu to hodil? A myšel zatím. Aha, dej zatím, kámo. Je tam lahutka. Papání, pro tebe. Běž tam. Dej tam aportíka. Do hajzlu. A zdruhám. Nevím, do jaký veří jdeme, do těhle. Ale otevírej to rychle. O, žebřík. Zázračný žebřík století. Vyhrává cenu prostě Oscara. Kam se na něj hrabe Leo nemá vůbec na nikoho. Teda, co to melu. Tady ten, za koho hrajeme. Nevím, za koho teďka hrajeme. Úplně mi to vypadlo z hlavy. Já fakt nevím. Ale je lepší než nějaký Leonardo DiCaprio. Já bych měl získat Oscara. David Manchie byl ten doktor do Háje. Nebo jak se jmenuje? Jak mi to úplně vypadlo. Já fakt teďka se nevzpomenu, omlouvám se. Každopádně dáme pánové. Co nepřestane?
Ne, přestane to. Víte proč? Protože jste zavřu dveře a už tam zpátky se nikdy nevrátím. Máte smůlu, jste dolečit. Tam je to zase brofist, poslední dneska. S tím to končíme. Wow. A dáme, pánové. Zase jsem něco zničil.